Ahoj, zdravíme všechny na Facebooku. Tady před námi stojí jeden člověk, kterýho máme strašně moc rádi a chceme vás s ním seznámit, protože to je naše hvězda. To ani nevíte, že takové ty oblečky, co máme na sobě, a za více než 20leté fungování kapely Maxim Turbulence vlastně ty oblečky šil jenom jeden člověk. A právě stojí tady vedle nás a my jsme mu za to chtěli tímto způsobem poděkovat. A zároveň mu taky, pozor, to je překvapení, popřát všechno nejlepší, protože dnes oslavil kulaté 30. narozeniny, takže Mílo, chceme ti popřát všechno nejlepší, aby si pro nás těch kalhotek našil ještě minimálně tak 50 tisíc. No tak určitě jo, protože když 30. narozeniny, 20 let už žiju, tak od 10 žiju tedy pro vás. Ale určitě, kluci, jste bezvadný. Je to super celý i dnešní oslava. A jako je to bomba a s vámi dělat je to nejlepší, co jsem kdy mohl potkat. My jsme rádi, že máme takovýhle kamaráda. A teď mi napadlo ještě, jak ses cítil, když po tobě Jung házel ty nože? Ale všecko super, akorát, že nesnáším kolotoč. Když se mnou začal točit, jak jsem nevěděl, jestli náhodou nevrhnu. Celý den jen tak sedí a pobíjíš a to ne typa. Když jsi báječnou ženskou, vezme báječnej chlap. Když jsi báječnou ženskou, vezme báječnej chlap. Tak mají báječnej život. Páňa tam vím, jak se učí čál. Takže my vás ještě jednou zdravíme z Křešína, přejeme ještě jednou hezké narozeniny tady našemu kamarádovi a těšíme se zase v dalších videích. Mějte se hezky. Hele, ahoj. Čau, čau.